tady máme fotbalové šutky a s Dominikem si dneska zahrajeme, kdo nás střílí víc o večeři. Můžeme. Co zahří? Taky. Počkej, podržme ho. Mě to nerozpty, vole. 25. Tak z pohybu. 啊,喏,你吃什麼? Yeah. Triple 20. To nejde double, co? Že teďka musí dát co opadena. Ty vole, kousek. Tak ti gratuluju, porazil jsme našemu večeři. Díky, zaslouženě. Neděli nás můžete podpořit tady na Střeláku a můžete u naší fanzóny Autokáper zastřílet taky. Bude se na vás těšit.